Vítejte v městské části Prahy 21 Újezd nad Lesy. Nabízíme k prodeji impozantní samostatně stojící dům. Tato úžasná nemovitost se nachází nedaleko Klánovického lesa. Dům je ideální pro velkou rodinu, sídlo firmy nebo podnikatelský záměr. Dům nabízí dostatek prostoru a může být využíván jako dvougenerační. Některé pokoje mají k dispozici vlastní koupelnu. Velká zahrada ideální pro rodinné aktivity a odpočinek. Lokalita nabízí klidné a bezpečné prostředí, zároveň s dobrou dostupností do centra Prahy. Venkovní zastřešený bazén poskytuje relaxaci a zábavu. Možnost parkování několika aut přímo na pozemku. Pro více informací nebo domluvení prohlídky neváhejte kontaktovat naše realitní zastoupení.